Štěpánovi se na Prime Session tady na Štubaji podařilo ustát trik Double Cork 1800 s Double Telegrabem, což je trik, kde se on otočí pětkrát kolem svý osy, dvakrát přes hlavu a obouma rukama tam chytne Telegrab patku lyže. Tenhle ten trik jsme se učili hlavně v Penge Parku v létě. Pro nás byl úkol, aby Štěpán naskákal tu osmnáctku. Když to měl naskákaný styl Telegrabem jedním, tak jsme říkali, čím to jako vylepšit ten trik, aby se trošku odlišilo od těch ostatních, a to byl právě nápad chytnout to těma dvěma rukama ten Telegrab. Já jsem strašně nadšený, že se mi to podařilo ustát i na sněhu. Mám obrovskou radost, že jsem ten trik tady odjel, po tom, co jsem na tom celý léto pracoval v Bangru. A konečně tady na Prime Parku se mi to povedlo odjet a mám z toho neskutečnou radost. Takže nejdřív jsem si ten trik naskákal s jednoduchým grabem, kde vlastně jsem ten trik měl docela na jistotu a tohle už byla jen taková vychytávka k tomu celému triku. A jsem moc rád, že se mi to povedlo, protože vlastně je to něco, co nikdo moc nedělá a mám z toho neskutečnou radost. Hodně podobný trik tady dal Kuba Hroneš na snowboardu 3 týdny nazpátek. Je to taky 18, taky s double telegrabem. Nebyl to úplně záměr, že by kluci dávali stejné triky, ale pokud se jim podaří ustát na závodech, tak to bude obrovská pecka a kluky to hrozně posune. Takže ovlivnilo mě to docela dost. Tím, že to tady Kuba 3 týdny zpátky odjel, tak mě to dalo do hlavy, že to prostě musím udělat taky, abych nezůstal pozadu, a myslím si, že to je super, že se navzájem takhle hecujem a naprosto skvělý. Tak v závodech bych to rád dával už co nejdřív, hnedka teďka v Americe, kdy máme další svěťák Big Airu. A samozřejmě na tom triku budu pracovat tak, aby to bylo úplně perfektní a mohl jsem to odjíždět po každý a na každém závodě. Je to hodně důležitý dělat nový triky a nový greby, protože rozhodčí to víc ocení a vlastně pomůže mi to v těch závodech se posunout vejš. Pokud se Štěpánovi podaří dělat ten trik ustát i na závodech, věřím, že ho to posune do finále a Štěpán bude moct bojovat o ty přední příčky. V záloze mám ještě nějaký triky, tak na nich určitě budu pracovat a nechte se překvapit. Takže děkuju moc za podporu Czech Skin Snowboard a Olymp a těším se na viděnou.